Prosím pozor, hlášení po službě vlaku, rychlý číslo 6705R15, dopravce z České dráhy ze stanice Chet, příjezdem v 10 hodin 36 minut, bude o 10 minut opožděn. Pohlášená doba spoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku, rychlý číslo 607 linky R15, dopravce z České dráhy ze stanice Chet, příjezdem v 10 hodin 36 minut, bude o 20 minut opožděn. Pohlášená doba spoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku, rychlý číslo 679 linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží, příjezdem v 10 hodin 12 minut, bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 257 linky F3 dopravce České dráhy do stanice Hrad Hauptbahnhof s odjezdem v 10 hodin 45 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 257 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Brno, hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof, and Graz Hauptbahnhof departing at 10:45 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím, prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku, rychlý číslo 690, linky S20, dopravce České dráhy do stanice Děčín hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 45 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlásím změnu nástupiště. Rychlý číslo 690, linky F20, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 5, 7 část. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Express číslo 13499 dopravce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station příjezdem v 10 hodin 5 minut bude 80 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Express číslo 13499 dopravce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station příjezdem v 10 hodin 5 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku, rychlý číslo 607 linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chet, příjezdem v 10 hodin 36 minut, bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení
spoždění vlaku. Řešení číslo 690 linky R20 do Brazce České dráhy dostanete Děčín hlavní nádraží s odjezdem 10 hodin 45 minut. Bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 257 linky F3 do Brazce České dráhy dostanete Brác Hauptbahnhof s odjezdem 10 hodin 45 minut. Bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 257 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof, and Graz Hauptbahnhof. Departing at 10:45 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Řešení číslo 690 linky R20 do Brazce České dráhy do stanice Děčín hlavní nádraží s odjezdem 10 hodin 45 minut. Bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Express číslo 13499 do Brazce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station příjezdem 10 hodin 5 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Řešení číslo 607 linky R15 do Brazce České dráhy ze stanice Chep. Příjezdem 10 hodin 36 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Řešení číslo 679 linky R20 do Brazce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 10 hodin 12 minut bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Express číslo 13499 do Brazce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station s příjezdem 10 hodin 5 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Řešení číslo 681 linky F20 do Brazce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 11 hodin 12 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů do Brazce. Řešení číslo... Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Řešení číslo
číslo 690, linky R20, dopravce České dráhy do stanice Děčín hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 45 minut, bude o 40 minut opožděn. Ohlášená byla zpoždění, se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 607 linky R15. Dopravce České dráhy ze stanice Chep. Příjezdem v 10 hodin 36 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 13499 dopravce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station s příjezdem 10 hodin 5 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 19 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RailJet číslo 257 linky F3 dopravce České dráhy do stanice Graz Hauptbahnhof s odjezdem v 10 hodin 45 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The RailJet train number 257 service EX3 operated by České dráhy Pardubice hlavní nádraží Brno hlavní nádraží Břeclav Vín Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof departing at 10:45 is delayed by 35 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 681 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem 11 hodin 12 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 13499 dopravce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station s příjezdem v 10 hodin 5 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Rychlík číslo 690, linky R20, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 45 minut je přistaven na stupišti číslo 5, severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 612, linky R15. Dopravce České dráhy do stanice Chep s odjezdem 11 hodin 25 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Vlak RailJet číslo 257 linky F3 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav.
třeba vyjít Hauptbahnhof a hrát Hauptbahnhof s odjezdem 10 hodin, 45 minut, přijede nástupiště číslo 3. The Railjet train number 257 service ES5 operated by České dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof. Departing at 10:45 will arrive at platform number 3. Rychlík číslo 690, linky R20, do Hradce České dráhy, do stanice Ústí nad Labem Hlavní nádraží a Děčín Hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 45 minut, odjede od nástupiště číslo 5, severní část. Vlak Railjet číslo 257 linky 3 do Hradce České dráhy do stanice Pardubice Hlavní nádraží, Brno Hlavní nádraží, Břeclav, Vín Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof s odjezdem 10 hodin 45 minut odjede od nástupiště číslo 3 severní část. The Railjet train number 257 service EX3 operated by České dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Brno, Hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof. Departing at 10:45 will depart from platform number 3, north section. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 171 linky S5 do Hradce České dráhy ze stanice Berlín Hauptbahnhof Zlín příjezdem 11 hodin 35 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 171 service EX5 operated by České dráhy from Berlin Hauptbahnhof arriving at 11:35 is delayed for 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Rychlík číslo 607 linky R15 do Hradce České dráhy ze stanice Cheb. Příjezdem v 10 hodin 36 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Rychlík číslo 681 linky R20 do Hradce České dráhy ze stanice Děčín Hlavní nádraží s příjezdem 11 hodin 12 minut bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Rychlík číslo 612, linky R15, do Hradce České dráhy do stanice Cheb s odjezdem 11 hodin 25 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Rychlík číslo 607 linky R15 do Hradce České dráhy ze stanice Cheb. Příjezdem v 10 hodin 36 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 171 linky S5 do Hradce České dráhy ze stanice Berlín Hauptbahnhof Zlín příjezdem 11 hodin 35 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená
doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 171 service EX5 operated by Cesca Drahi from Berlin outbound of arriving at 11:35 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím vás, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 677 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 12 minut bude o 180 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 13499 dopravce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station s příjezdem v 10 hodin 5 minut bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 110 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 677 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem v 9 hodin 12 minut bude o 160 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Express číslo 13499 dopravce České dráhy ze stanice Amsterdam Central Station s příjezdem v 10 hodin 5 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please. Delay announcement. The express number 13499 operated by České dráhy from Amsterdam Central Station arriving at 10:05 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 612, linky R15, dopravce České dráhy do stanice Che s odjezdem 11 hodin 25 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Řešení číslo 612, linky R15, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Chomutov, Karlovy Vary a Che s odjezdem 11 hodin 25 minut je přistaven na stupišti číslo 6, severní část. Řešení číslo 612, linky R15, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Chomutov, Karlovy Vary a Che s odjezdem 11 hodin 25 minut odjede od nástupiště číslo 6, severní část.